Jirko, paráda, dva strajky, pojď! Chlapi, pojďte fandit teďka, je to důležitý fakt, pojďte, jdem. Jirka má dva strajky už, pojďte. Jirko, super start, pojď! Brava, pojď! Brava, pojď, brava, pojď, zober, zober, brava, pojď, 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 zober! Krásný pič, brabo! Krásný pič, pojď, brabo! Brabo, brabo! Zober, zober, brabo! Dobře, brabo, brabo! Hezky, Mati. Krásně, brába! Dobře, brába! To dobrý, to dobrý, že zní tohle, co? Tak má dobrý šip. Já to vím, já co jdu, vím, že dva za týden. To bylo fakt blbý. Paráda, Jirko, máš strajk! Jsi to natáčel celou dobu, Petře? No, to tam není slyšet, ale ono to bere zvuk zepředu. Možná nějaký super přístroj FBI by to... No, to není tak těžký vymazat, já to klidně vymažím. Zase to udělal v YouTube přímo? To je, to asi. Hodně to vymažat, ať tam nějakou pitou. A tohle vydalo.